I letos se můžeme těšit na roztančené divadlo v Městském divadle Mladá Boleslav. Opět zasedne odborná porota a rozhodovat budou diváci, třeba pomocí lístků v Boleslavském deníku. Třetí ročník slibuje velmi zajímavou podívanou a několik změn. Určitě jsme přidali do našich řad tanečníky, takže už to nebude jen o hercích a herečkách, ale bude to spíš o těch párech, budeme prezentovat celý pár. A další významná změna je taky v moderátorce. Jsme rádi, že letošní rok bude s Petrem Mikeskou moderovat Světlana Vitovská. Ta pravidla jsou taková, že vlastně teď jsme dnešní tiskovou konferencí tenhle projekt odstartovali. Teď bude probíhat taková online část, během které ty jednotlivé páry trénují ty svoje dva vylosované tance plus tu společnou úvodní choreografii. Ven vlastně skrze mediální partnery a náš web a sociální sítě půjdou ven fotografie z tréninku, krátká videa, krátké sestřihy z tréninku, na základě kterých pak vlastně diváci hlasují o pomysleném třetím místě, což je vítěz typu. Mohou hlasovat na www.roztančenedivadlo.cz plus prostřednictvím Boleslavského deníku, což je jeden z mediálních partnerů, a tam vlastně volí tedy toho vítěze typu online hlasování. Pak máme během toho finálového exkluzivního tanečního večera, který proběhne 30. listopadu na velké scéně Mladoboleslavského divadla, tak tam jsou pak ti další dva vítězové, a to je ten vítěz diváků, kteří hlasují v sále po těch otančení všech těch show, a pak tedy ten hlavní vítěz pseudoodborné poroty. Nová bude i zahajovací píseň, tady se ovšem jedná o malé tajemství. Úvodní píseň ještě neprozradíme, bude to každopádně autorsky nová složená věc, která bude k výročí 100 letům republiky, a bude to vlastně 100 let českého nebo 100 let tance, takže takový průřez dobou, a bude to tedy sled jakoby různých skladeb. Herci se mohou opřít o zkušenosti profesionálních tanečníků. I tak ale o ambicích hovoří velmi skromně. Co se týká tréninku, páry se budou snažit setkávat aspoň dvakrát nebo třikrát týdně. No, byla bych ráda, aby jsme to stihli, aby to nějak aspoň vypadalo, aby se to blížilo aspoň trošičku tomu tanci, jakýmu se to blížit má. Tak já jsem si vylosoval sambu a quickstep, nebo byla mi vylosována, tak to jsou vlastně oba docela rychlé tance a mám za sebou v mládí akorát taneční, takže jsem vlastně jako těmito profi tanci docela jako nepostkvrněný, tak jako trošku si myslím, že s tím budu mít dost práce, ale snad to se mnou taneční se zvládne. Já jsem opravdu říkal, že ne, že do tohohle jako vstupovat nechci, protože se fakt necítím být tanečníkem, i když herec by to asi měl umět, tak si lidi myslí. Nemám žádnou zkušenost s párovým tancem, takže jsem nechtěl, nicméně, jak už naznačil Petr, tak na mě taky velmi jako pozvolna neustále tlačil, a já jsem bohužel typ člověka, který moc neumí říkat ne, takže jsem nakonec se podvolil a řekl jsem teda, no dobře, tak ať už vlastně se děje, co se děje, no, takže tak. Říkal jsem si právě, že by to měla být jakoby hlavně zábava, jo, protože těžko za dva měsíce ze mě někdo udělá jako tanečníka, takže to asi jakoby opřu, a i ostatní kolegyně herci, herečky to asi opřou o to, že jsou to prostě herci a herečky, takže vymyslíme tomu nějaký příběh, a když to bude překvapivý něčím, tak to bude taky dobře, a když se tam z toho tanga nebo pak i z té čači naučím pár prostě malinkých kroků prostě, podle čehož bude poznat, že se jedná o tenhle tanec, tak to je můj osobní cíl. Nyní doporučujeme sledovat webové stránky roztančenedivadlo.cz, Facebook, Instagram a v neposlední řadě první Boleslavskou televizi. Finále celé akce bude koncem listopadu. Určitě si to diváci nemají nechat ujít, protože je to výjimečný večer. Je to zároveň premiéra, zároveň derniéra, a je to něco, co tady prostě neuvidí. Uvidí herce, herečky v rolích, které pro ně nejsou běžné, necítí se v tom doma. Každý z těch herců, hereček zažívá své velké poprvé, a to je prostě vždycky zajímavý. Takže je to exkluzivní večer, který se neopakuje. A plný tance a něčeho, co je libé oku. Roman Klesa, první Boleslavská.